Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. V dnešním druhém díle sovětské letectvo na prvním ranku si projedeme některé stroje, které jsou bitevní a bombardovací. Bude tady SBčko, SUčko a ještě jedno SUčko, které je ve své podstatě to nejlepší, které tady se nabízí na prvním ranku. Nebudeme to dlouho napínat, půjdeme se podívat. Bombardér jako takový samozřejmě, ta životnost a bitevníci, toť vždycky sázka do rulety smrti. Takže pojďme se podívat, jak to se mnou vlastně bude vypadat. Tak, a máme zde Korea. Když se podíváme na tento stroj, tak vidíte střelce, který je teda doslova do písmene musel trpět jako zvíře, protože celá jeho vlastně horní polovina těla je vystrčená ven z toho kokpitu, no muselo to být úžasný. Každopádně má k dispozici jeden kulomet, zde další ve štěrbině je ještě jeden a zde vepředu je dvojče kulometné. Takže obrana není až tak úplně špatná, přátelé. Obratnost tohoto letounu je ku podivu velice, ale velice slušná. Budete sami překvapeni, co všechno dokáže zvládnout, jakou rychlost dokáže tento stroj vyvinout, je to dost neskutečný. A víceméně, pokud nebudete úplně blbnout, tak dokážete dokonce i ulítnout, no, píšutru určitě, ale spíš ho dřív sestřelíte. Tak ještě než pořádně začala bitva, tak vidíte sami, co se stalo. Prostě pět hráčů spadlo, odhlásilo se, co já vím, co se jim stalo. Vlastně ve své podstatě svůj tým okamžitě odsoudili k porážce, i kdyby já nevím, co se stalo. Zapomněl jsem ještě zmínit výzbroj, tak já jsem zvolil další, výborně. Takže výzbroj. 250 kg bomby zde, závisí na křídle, a 6 100 kg, které jsou v pumovnici. Výborná věc. Nezapomeňte, že ty, co máte na křídle, tak odhazujete zároveň spolu. Takže tam pozor na to, abyste čistě náhodou nějakým nedopatřením prostě to nevrhli na nějaké obrněné vozítko. Je to škoda. Zkuste si spíš vybrat třeba most, když tady koukám, že tamhle ještě SBčko, které zřejmě na ten most půjde, čili já se budu podívat na tamhle ten bunkr. Uberu plyn úplně. To je neskutečný, jo. Takže 6 lidí už je pryč. Ach můj bože, ty to vidíš, tohle, to je otřesný. Když moment, tamhle ještě jeden most. Takže Gimbak ten letí na ten pravej a já bych ty svoje mohl eventuálně mrsknout na ten další most. To se mi docela líbilo. 250, já si myslím, že by to mělo bez problému vyjít. Tak tady nemáte aerodynamické brzdy, takže to je potřeba pamatovat. No a samozřejmě... Tak, zkusím zamířit, no to jsem teda sám na to zvědavý. Jo, aha, tak oni nejdřív letějí do prdele. Tak to je trapná zkušenost. Omluvte prosím mou neznalost, netušil jsem, že nejdřív vypouštím ty kila, takže ty tady vyházím na ty jen strošťáky. Si střílej rošťáků, to mi tě rozseká na hadry. Bunkr. No, už letí jeden, tady ho zřejmě střílí. Hop. Další, kanon, ještě máme 200. A výborně, tak to už bychom měli hotový. Ještě jednu můžu dát. Kanon, ne, to by byla škoda. Zkusíme ten bunkr. Dobře. Tamhle máme bunkřík. A máme ty dvě 250-ky. Ups. A to už by mohlo ten bunkr dát. No a víceméně jsme vyřízený.
A naše mise je v podstatě splněná. Tak, 250 šli první. Takže prosím vás pozor, první jdou teda ty stovky. Ty vole, já jsem se netrefil. Kristus Maria, no tak to vidíte. Jaká jsem já bombardovací lama. Je teda výborný. Celé naše popadávají a píšu tady tamhle, počkej, ti darebníku jedem. Samozřejmě, nemůžete to ovlivnit, leda, že byste si sedli přímo za ty kulomety a zkusili, ale když správně navedete tohleto SBčko, přesně jako to dělá tamhle kolega, tak přední střelec udělá svoje, píši tu, když hoří. Je tam zásah, výborně. Škoda, že se nepřesadil ještě ten zadní, to mě docela mrzí. A máte asist, naprosto krásně a zadarmiko. Úplně fantastický. Tak tam máme Hurricane. Ještě je daleko. Na něj se vykvajzneme teďkon. Otočíme, tamhle máme Hoka. Posluhát. Zadní střelec, sakra, nestřílí jako proč. Hej, to tam chlastá vodku nebo co, sakrble. No, takže pak. Tak, tam máme Hoka. A já myslím, že to je, ano, přesně tak, je to poslední. Tak pojď ty kluku jeden. Jak říkám, ruská letadla na prvním ranku opravdu se domnívám, že jsou taková, buď to jsou tak dobrý, anebo zkrátka dobře mám většinou dost dobrý tým, který zkrátka dobře ví, co dělat, a naopak Američani s Angličkama a s Angličanami prostě jsou buď to tupouněji a neumějí využít výhod svých letadel, a pozor, jako americká letadla na prvním ranku vůbec nejsou špatný. Jo, a samozřejmě britský, tak tam mají toho Harika, on není pravda nic moc, no ale jako na druhou stranu, co bychom chtěli. K tomuhle se samozřejmě vyhneme, protože bychom se nechávali způsobem tady ohmatávat. A opak dáme našemu přednímu střelcovi šanci. Jole, to je paprskomet, ty bláho. Aha. Ale samozřejmě Hulk vám uletí, jo. To zase jako tak rychlej bombardér nemáte. Ale vidíte, že všichni se snažej. Jo, Hulk, ten je víceméně v řiťákově, ten může dělat, co chce. Protože když se vyhne jednomu, tak dalšímu vlítne do rány. No, takže jako tam je to potom těžký. A musím se přiznat, že s ním docela i soucítím. Netrefák. O mě mrzí. Tak pojď. Ups. On ten přední střelec, jak to nemá pohyblivý, to střeliště, tak samozřejmě on střílí jen ve velmi úzkém úhlu, takže to mu musíte mu pomoct. No tak teď jsem to nepochopil. Rusáku jeden hnusný. Proč nestřílíš? Voloďo, střílej! Voloďa střílel a trefil akorát tak hovno s octem. Voloďo, půjdeš na Sibiř. Voloďa je neschopnej. No, konečně Voloďa, zásah, hurá.
Vole, to musí být strašný, jo. No tak vidíte, že prostě a zkrátka Američani to nemají jednoduchý, ale boom a je file. Asist, no výborně. Tak máme dvě asistence. Nebylo to asi tak špatný, samozřejmě na cíle jsem teda takový špatný, ale jinak mně se to líbilo. Mně se to líbilo. Takže vrhneme se na dalšího bitevníčka. Jako další si vezmeme do hry SU-2MV-5. Neboli Suchoj, bitevní letoun, který byl takovým konkurentem pro Ilyushinov letoun IL-2. Schválně, pojďme se na to podívat. Samozřejmě konkurence je to, dávám slova smyslu, protože to má pouze v uvozovkách 4 kulomety. Pardon, ráže 7,62 mm. Což se zdá jako prkotina, ale nicméně, pokud se vám něco dostane před ty hlavně, jo, tak to teda je docela zážitek, vás upozorňuji. No, uvidíme, zkusíme se podívat. Ta obratnost papírově nevypadá nic moc, ale věřte mi, že je to docela zajímavé. Tak, protože jsem letos v Vánoci zřejmě zlobil, tak jsem dostal Japonce opět. A nebudeme zoufat. Tak, zavřeme si pěkně překryt kabiny. Výhoda bitevníků, nebo výhoda, taková pěkná stránka těch bitevníků je, že mají vypracovaný kokpit. Takže vidíte ještě vzadu vašeho... Ups, idiot pre nějaký. Vašeho střelce, přístroje fungují, zkrátka dobře, všechno tak, jak má být. No, já myslím, že už bych to měl asi i zvednout. Zavřeme si podvozek. Vidíte sami, že bohatost prosklení je na vynikající úrovni. Nevím, jestli někdo létá simulátor, jestli s tímhletím letounem někdo zkusil létat. Mohla by to být docela zajímavá prča. Každopádně, tento bitevník není určen, abyste s ním letali nějak dvakrát vysoko. Není to potřeba. Konec konců, proč? Tak, přístroje jsou víceméně moderního typu už. Je vidět, že tady je boční paneláž, takže ovládání motoru, krásný. No, odkryť, oslovený zakryť, výborně, odkryť, zakryť, krásný. Tak, počkáme se na nějaký enemáky, respektive enemáky. Enemáky máme před sebou, takže není na co čekat. Ale určitě si počkáme, až budeme nějak blíž, abych zbytečně vás nezdržoval. Tak, já už jsem se propracoval k enemákům, respektive k pozemním cílům. A zkusíme. Jsou tady Hayabusy, jsou tady zajímavé věci, jsem na to zvědavej. Tady mi někdo píše, že mám nějak hodně hodin, no to. Jasně, no. Co mám asi tak dělat. Mě zajímají tanky. Takže na ty já si vezmu ty bomby a uvidím. Samozřejmě tenhle to má výhodu, že máte kříž. To u mnoho bitevních bombardérů nebo u bitevníků moc nemáte. Takže pozor na to. Já jsem teď vyhodil 3 bomby, úplně zbytečně, jo, udáš. Používám náboje ty neviditelný, myslím si, že to je bez problému tady na prvním ranku. Máte jich poměrně dost, takže koukejte využít, abyste si, jak se říká, nasysleli co nejvíc. A využít ten potenciál tohohle letadla, který není malý. Toto letadlo se dokáže velice slušně ubránit i samo, když mě přepadnu, to pochopitelně s Japoncem a to je asi trošičku problém. Takže já se teď budu házet ty bombičky, ať se toho zbavím, toho nákladu, protože by to bylo asi zbytečné. No, netrefil jsem, skvěle, ale to nevadí. I s kulometama naděláte dobrou paseku.
silence, pěkně. Když vás nikdo neotravuje, tak je to prostě paráda. Silence hezky. Chce to asi šetřit trošku municí, abyste měli, když by náhodou. Jesus Maria. Jsem málem udělal chybičku. Další chcíple je nemák. Ta 70 by mohla být potenciálně nebezpečná pro naše tanky, které se vyřítěj. Děláme se, aha, už je tady poslední, takže naši si s nima poradili, s těma Japoncema poměrně solidně, přežili všichni, naše neskutečná věc. Takže záleží už jenom teďko na rychlosti při tom průletu, co ještě stačíme rozstříkat. Přátelé, přišli o všechny stroje. Tak jste viděli velice rychlou hru proti japonskému týmu, který teda se ukázal jako velice, velice špatný nebo slabý. Ty Hayabusy, to se teda divím, že neudělali vícero. A je to tam super pikovélo. A jako poslední v řadě si vezmeme tohle z toho, když se řeknu v uvozovkách, nejlepší sůčko, které vám nabízí tato hra na prvním ranku. Má Battle Rating 2.7, výzbroj je úplně stejná, takže máte 4 kulomety ráže 7.62, bomby stejné. Zkrátka dobře, je to víceméně furt stejné, akorát to má silnější motor. A kvůli tomu prostě to má vyšší battle rating. Uvidíme, jak se mi podaří. Předtím ta bitva byla výborná, mně se to moc líbilo. Nafarmíte si poměrně slušně, za málo peněz, hodně muziky. No, pojďme se podívat dál. Tak, tentokrát máme protiútok a to jsou soudruzi Němci. Takže si zatáhneme překryt kabiny. Klik. Paradička. Fuj, tak jsou to něco otřesnýho. Fuj. No. Trošku dáme motoru a vzhůru. Předtím ta bitva se mě opravdu, když to řeknu, povedla, co se týká samozřejmě pozemáku. Pokud půjdete lítat, když to řeknu, s tím letounem a budete si chtít užít, tak samozřejmě ano, jde to, ale pozor, stíhačky, prostě a zkrátka, když to bude chytrý stíhač, tak vás rozseká prostě na hadry, na prvočinitele a nemáte víceméně žádnou šanci se nějakým způsobem moc ubránit. To by musel být opravdu Jouda, aby šel s váma na čelovku, dejme tomu nějaký slabší stíhač, ale pokud to bude chytrolín, tak prostě na vás půjde ze zhora a rozstřílí vás do této krásně prosklené kabiny a zabije vám posádku a vyřídí vás velmi krátkou dávkou. Nicméně už jsem zažil několikrát, jak se se mnou snažili přestřelovat a dostali teda, musím se přiznat, co jim patřilo. Bylo to fakt příjemný. Tak, samozřejmě smrt fašismu, to musí být. Tak tam máme enemáky Junkerse, takže vidíte, že jsem ani nemusel přerušovat video natáčení. No a hned tady máme první naše chlapce. No, to jsem teda zvědav. Junkers na druhou stranu by mohl být teoreticky velmi nebezpečný a za chvíličku se zřejmě o tom i přesvědčím, pokud je to ten kanónovej, což by eventuálně při trošce dobrý vůle mohl být, tak by mohl udělat hodně, ale opravdu hodně velkou paseku. Tak já myslím, že už mám 700 metrů, už by mohlo stačit. Zase, jako předtím, pamatujte si, že bombice jsou pod křídlama, tak odhazujete jako první. Že abyste nedopadli jako já, protože říkám, já to moc nelítám, ty potvory, takže opravdu se nějak si prostě nepamatuju, jak to tady fungovalo, takže jsem to dohodil špatně a odhodil jsem hned 3-1 a to vypadal ten výsledek. Tak SBčko, zdá se, že mě žede na tanky taky. Nejdřív čekám, co se stane, nestane se nic.
Tak, já zkusím tady ten PZ-ko, šup. Šup. Výborně, rozbil jsem jeden tank, super. Tamhle je další. Na. Tu máš. Tu máš. A je to vyřízený. No, skvěle, tak a už máme za prdeli NMAka, takže se přepneme bleskem. Do střelce. Střelec by se teda mohl podle mého názoru činit trošku lepší, ale evidentně... Evidentně nemá příliš zájem. Dělej, střílej, střílej, au. Střílej, ty hova do blbé. Střílej, střílej, jak říkáme. Rádi. Au, zasáhli mě ocasní plochy. To je paskřivec, ošklivý šeredný a řítím se k zemi. Bum, je file. Tak nakonec devítka. Já myslím, že bychom si to mohli dát ještě jednou, protože to bylo velice zábavné. Tak máme tady opět soudruzi Japonci na konci a zkusíme dát opáčko. Předtím se ta bitva pro mě vyvinula velice špatně. Musím se přiznat, že tam jsem teda moc neprokázal nějakou svoji taktičnost. Vlítnul jsem do prostřed NMAků a víceméně jsem se nechal sestřelit, ale tak. Od toho jsou stíhačky, aby vás pokryly, aby se trošku snažili. Tiště už je pomalu, jistě u konce. Tak začneme to zvedat. Naštěstí step je dlouhá, nekonečná. Takže eventuálně by to neměl být i problém. Tak. Krásně. Tenhle ten letoun je poměrně hodný, ale musíte počítat s delším startem, pochopitelně je mnohem těžší než klasická stíhačka, takže s tím je nutno počítat, s tím se musíte vyrovnat. Takhle to prostě je. Banderešik. No výborně. Takže určitě poletíme směrem, jako jsme letěli tu první bitvu s předchůdcem tohohle z toho sůčka na stejné místo. Předpokládám, že tady bude zase spoustu japonských krásných. To bude zajímavý. Takže šup. Zpátky do pohledu, který je blízký pilotům, kteří létají realistické hry. Pustíme napřed své kolegy a uvidíme, co se stane. Tak, jednak už se tady ukázali NMAC, jednak tamhle mám to, ale podívejte se, jaký zoufalec na B5N, no to musí být zážitek. To nemá žádnou výzbroj směrem dopředu, jenom jeden jediný obraný kulomet, no opravdu to musí být ztroskotanec. Já bych s tím v životě nelítal tady. A už vůbec ne v RBčku, možná ještě tak, já nevím, v arkádě, dejme tomu, kde prostě vysypat a pryč, no to prostě, já, no, nelítal bych to, vysral bych se na to. Tam letějí boti, D3Ačka, ha, tak, musím bleskem najít, tamhle je tank, super, takže doufám, že se trefím, a nebude to jako v té první hře, kdy jsem promarnil, vlastně v podstatě dost bomb, úplně zbytečně. Šup. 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 Prr. Hned první tři, takže jsme to dali pěkně, to se mi líbí. Další na komoru. Cílu je tady dost, takže nemusíte mít strach, že byste si něco netrefili. Naopak. Myslím si, že budete mít spíš strach, aby se to všechno zlikvidovali. Tak, já už nemám nic. Žádné bomby. Pr.
Oho, efektní prolétnutí výbuchem. Ještě se rychle podívám, jak to vypadá s našima nepřátelema. No, nevypadá to s nima věru moc dobře. Opět padají jak mouchy, takže se musím co nejrychleji snažit a vychytat toho co nejvíc, abych vydělal nějaký ten kredit. Krásně. Máme další. Výborně, jde to jako po másle, jak říkám, když vás nikdo neobtěžuje, tak se vysloveně nažerete s odpuštěním úplně parádně, takže to jako je prima, no. Bohužel, samozřejmě jakmile se do vás začnou s proměnutím srát stíhačky, no tak jednoznačně skončíte a nebudete mít moc šancí si něco nastřílet. To prostě bohužel takhle je. To se nedá nic dělat. Krátká dávčička, krásně to šlo. Táhneme se rychle nahoru. Super. Já říkám, jde to krásně, když vás nikdo neobtěžuje, můžete si střílet dle libosti. Jenom bych doporučoval samozřejmě kratší dávky, aby se vám čistě náhodou uprostřed hodování nezadřely kulomety. To by bylo asi dost nepříjemný, no to se stane občas, takže... Tak. Já ti dám po mně střílet, ty rošťáku, jeden. Tak, ještě stále žije ten jeden, což je jenom dobře. Mám ještě 1600 nábojů, takže paráda. Tentokrát si myslím, že si tady opravdu pomůžu trošičku. I když já to nepotřebuju, platí to spíš pro vás, kteří nemáte ještě vyexpený letadla a přemýšlíte, co asi tak byste měli nejlépe letat. Máme ten Hayen. Poslední z týmu enemáků. Další krásnej. Šup, šup, šup. Super. Další. Takže už mám 23 pozemních cílů rozstřílených. Prostě jde to jak po másle. Krása. Ještě pořád mám dost nábojů na to, abych si ještě něco uloupnul, takže zkusíme. Tamhle protiletadlový kulomet, otravník otravný, zběsilý. Zuhát. Tak, pěkně, další, tady ufnice nějaká. Ale no tak, to bylo hnus, to jsem netrefil. Teď už jo. Tada. Teď jim to tady rozstřílím. To vypadá, že budu mít opravdu hodně nastříleno. Což jsem rád, teda musím se přiznat, že už dlouho jsem takovouhle hojnost neměl a evidentně teda... Krása. 30 pozemáků už je tady, do prkinka, krásný. Ještě mám pár posledních nábojů a už to je v pytli, tak neudělám jich 31. Udělal! Wow! Nice, tak to se na to schválně podívám. Co teda? Tak to bylo pěkný. Jak říkám, málo kdy se mě povede takováhle povedená hra, kdy nastřílím takový ohromný množství pozemních cílů na to, že to je první týr, vidíte sami, bez prémiového účtu,
16 500, to je úplná paráda. Samozřejmě tím, jak máte nastřílenou po zemáku, tak samozřejmě dostáváte se na první místo, což je tak trošku podle mého názoru nesmyslnost, protože největší zásluhu na tom mají samozřejmě ty stíhači, kteří vás ubránili, abyste, jak se říká, neskapali hned na začátku. Tak, já doufám, že se vám toto sice krátké, nicméně poměrně solidní videjko líbilo. Pokud ano, můžete se těšit na třetí díl a poslední díl samozřejmě této krátké série a následovat budou, přátelé, už potom opravdu vysokorychlostní letadla, jestli víte, o co se jedná, tak uvidíte sami za nějakých pár dní. Takže mějte se hezky a díky za zhlédnutí a zase někdy ahoj.